Ahoj, to lidi, já jsem na třetí hodinu na sérii Forgive Me, Father. Tentokrát si dáme další dva lovely, nebo podle tak mi to půjde. Že občas záleží, jak mi to půjde. A laguje se mi to. Storytelling. No, se to občas dá zničit. Ale to asi nebude. No, jsem asi nepotřeboval zrovna tady. Tak. Co já se s ním tady budu srát? Tak. Musím tudy. Jo, musím najít secret, tady těch secretů. A, hej! Takže to headshot někdy dá na poprvý. Ježiši Maria, už mě sere, to vždycky nevšimnu. Jump. Nezvedneš se s tím. Tak, tady nemič. Hledáme si to asi secret. To doletím tam, to by mě zajímalo, ale asi ne. A tam nemůžu, aha. Tak vypadá, že tam můžu, protože je ono velký hovno. Hej, jumpuje, ty vole. Jejich kempící taktiky. Skočím to teď? Jo. A jdeme to úplně hovno. Částečně, no. Přijde, že tady jeden secret někde, já nebudu se pomoct prostě. Klikám nábu výborně. Tak se trošku zájem s brokovnicí, když nejspíš se to teďka bude na dálku o něco. Výborně, zase moje oblíbená taktika, nacházení secretu, ale ne cesty. To nějak mám jít, ale kudy? Jo, to jde. Výborně. Story. Co jsem našel? Jsme tak? Jo, koště. Což je takový stan. Jenom se ten debil ty stříp po dvou prostě. Výborně. Výborně, to vypadá, že to bude nějaká LSD sekvence zase, podle toho, kam dropuju. Jo, je to vidět, no. Máme secret, podle mě. Výborně. A tak to je jasný, když tady vidím tohle, že co tady bude. Vole, to je svině. Aha, tam nic nebylo. Myslím, že já prostě střelím do hlavy, on to nic nedělá. Jde moc daleko na to. Tak tady sundám ty sráče. Tak. Mám si tu pistoli do piči. Ježiš. Jsem to má jasný, že se tady bude plazit něco. Ty vole, mě těžce jebe, ale jako. Hledat.
Tady už jsem LSD sekvence, no. Se těším, až nalazí za mnou novou zbraň. Vole, to nejde poznat občas, jako. Tak já z principu, já mám pocit, že z těch sudů obživne stejně, tak. Modrý klíč, ten mi je úplně k hovnu. A tamhle je secret, jak se tam dostat. Jako tudy, jo. Ano. Je to taky tmavý na mě, jak mi přijde. Dangerous jobs require proper uniforms. What the fuck? Já myslím, že se to spawne za mnou, ach jo. Ježišmarja, on se vyplazil zase, ten jeden creeper, ty fuck. Se tak blbě přemačkává, ty vole, z toho poštěte na ten pohyb. To jsem nechtěl, výborně. Už mám sugerovaný to, že to je reload animace. To je přesně ono. Ale jsem se to lek skoro až. To se mi nějak nelíbí. Jolo! Kamikaze se to jmenuje, aha, no. To je občas jen tak tak, až on to přepne, ty o tu animaci. Aha, tady je. Myslím. Tady kurva! Já tady na to. This will do for now. Můžeme si trošku zjít znovu zbraní, což je prakticky. Bohužel to má ale dávku jenom, takže je to takový nahovno. Takže to není seklý. No to zbraně není špatné, ale to je. On to prostě stihne, no. Zakástit, no. Ty vole, on to nedal damage. To je svině. Tady utrácím zbytečně náboje, že to je v dávce. Střelí to tři, jo, jasně, že to vystřelí tři. Ty už jsi jako docela jasný podle toho, jak tam seš, jako. Ale to se mi nelíbí, jako vůbec. Aha, no, myslím, že jsem byla trošku dřív, no. Ale ty parkoury, ty vole, tak nesnáším. Jako nám kam uhnout, no. Máme tady tohle, ty jo. No to nejsou secrety typu. No to mě zabije, to jako nic také, to je vidět. Chlast! Takže sklidní na rovinu. A upgrade. A to budu. Tady si může vybrat buď
exploze, anebo... nebo rozjebat tu, no. To opravím. Nebo tady to, no. Ale uděláme z toho tohle. That green substance is explosive. Now I should be able to lob it easily. To má dva náboje, aha, no. Úzký prostě, no. To moje hra, no, to můj playstyle, no. Taky údajím prvního bose, jenom nechci spoilerovat, no. Myslím, že tady je armor schovaný, jsem se nejnevší. No, story. Here. Když mi něco vede, to se mi až nelíbí, jako no. Here. Výborně, jsem se propadl úplný prdele, tě. Zbavím to osudu. Chci vlak, to se nečekal, že jako zabije, no, tu dálku, no. Ale... prostě se nechám asi na bose, nemůžu na to už dát tu munici úplně random, tě. Užijeme si bojovací sekvenci. Ty vole, takový splash jsem nakonec čekal, že mi to je dáno. Taky můj aim, jaký úžasný, no. Ty vole, on se mi spawne před držkou. Zbraň do píči, kterou hledám. Jeden sniper, vole. Je ten poslední creeper. Vole, tyhle ty indikátory, to je tak potravný. A to ještě není všechno, co mě jako čeká, no. Já jsem si měl říct tu, nemůžu, já mám teďka náboje tady do toho, no. Ale teďka můžeme ukázat, co dělá kléčko. There's deer antlers next to the message resurgence. Ale bude to chtít asi teďka už dát upgrade tady na to, no. Takže moje kapsy jsou jako úplně v hovnu, no. A finish level, tak kolik? 13 minut. A vynechal jsem 3 sekrety, výborně ještě. A to jsem jich našel víc než půlku, výborně. Jo, teďka bude posluš. Jo, to je moje oblíbená část. Vůbec jsem tě zabil. Inkvizitorové, já už tady inkvizitorové, tohle to působí mnohem líp. Kdy vylezu, ale tam ne, no, výborně. Jdeme dělat hardcore parkour, hop. Hop. Fischer, no. Nevím, co myslím, poměhážní granáty, myslím. Máme něco podobné granáty. To je secret na to, ale ne. A tady nade mnou. Jako sorry, ale jako jsem si toho nevšiml. Super, já jsem si to hodil do držky, no. Jako vezmeme si to tady, jsem to tady nechal, no. Thank you.
už je tady! Já myslím, že je dole. Nebo nahoře, to je zase. Story, hop. Ty vole, už mě neser. Story? Shit. To je secret, jako tutovej tohle tono. Tomorrow. Ty vole, můžeš tam zapadnout, už mě to docela sere, jako. Výborně. Nesmrtelnost. Necromonikon, tak to je úžasný kněz, no. Maybe I should delve into reading the apocalypse. Seems like the perfect lecture on this occasion. Oh, safe. Story. Captain Bancroft has sailed on his last voyage. Zbavil jsem se inkvizitoru. Už nejsem. Nevím, proč je soundtrack, ale přitom tady nic není. A to tady. Vybuchni už. Takže dá se triplo. Ale jak to mám jako vylíst, prosím. Čekají to z druhé strany nakonec, nebýval asi. Tam nevyleze, já to moc vínejte. Na to musím obskočit. Jsou na dvě prostě ty socky, ty vole. Aha, myslím, že to trfí oba, jako když bude takhle blízko u sebe. Ty vole, nesnáším tohle, to, že musím. A to nebyl secret, to bylo prostě jen za odměnu, jsem se to dovolil vyskákat. Ale počkej, já když můžu jít tam, tudy. A to je tak, hohoho. A secret. Tormentor, Levis gun, secret gun, kterou jsem ji nečekal, že najdu jako. Škoda, že k bossovi si to dochovat nemůžu. To je OP jako svině. Hop. Hop. Bohužel já to nemůžu změnit tu zbraň prostě, no. One tap. Kurjegra. Ty vole, tak dělej něco! Já to chci tapovat. A prostě ono se to odrazí úplně jinam, prostě než se... Tf, jsem se takže něco pár vydrž. Kam se, že to bouchne jako hnedka, jako no. Takže musím čekat další 10 sekund, jako než to bouchne. Teď mě to občas letí jak aimbot, ale občas to letí úplně do prdele. Ještě 13 nábojů, ty. Kam to hodil ten zmrt? Hej, ale už ty vole! Tam mu dám 3, to je minule stačilo, teďka to nestačilo. Dobrý den, pane voják. Zabiju ty kurva. Já se chtěl obejdu teď. A to je finish. Já si myslím, že tam to je nějaký secret, tohle plesnivý tady.
Okej, okay, už možná vím. No tak nevím, no. A seru na něj, na debila. No to nezničím, tak nic. 100% čumem, ty. Tak udělal bych se pro vás pro tento třetí díl rozloučil a čau čau.